Takže 7-8, není to dobře z hranajíců, dodá 5, 3, to znamená našeho kamera Janáka, to tady je finále, ještě Benátky, to bude takový všechny typu. Takže to přijde do penku, jedí CSA. Trojka, život zvátek, Petr Šovic, pozavíme dál světko, druhá hajkou, dál jsem ta dvojka. Pátka, jeden z nich, který, hajkej. Zápak na volku, zpěřená. Zápak na volku, zpěřená. Tu moc svátek, takže 5.95, takže šel víc setko, jedu se Vrá Hajková, Matěj Papka, dále 17, Honza Lotoček, a Volta Pečka z Díleně, už se sebem po námu zavírá, Matěj Kovička, Matěj, já jsem na místě.